zachytil ten kotouč vyhozený z obraného pásma hostí. Barta ho stíhal až za závorkovou klec a je tady možnost pro Matěje Berana, který tam dostal naloženo a teď zase na šance na druhé straně. Pachovec skuhraví a Růžička zasahuje. Musel zpracovávat bruslí, ten kotouč nemohl pálit hned, takže Pardubičtí se stihli čas přesunout a znovu se skupit. Stále skuhraví, dnes už jednou předvedl parádní střelu a další hráč teď na hrací ploše rozhodčí přerušují hru. Je to jeden z pardubických hokejistů, který se tam srazil s Václavem Skuhravým. Přitom jeho pokusu o průnik před Růžičkovou klec je to Ctirad Ovčačík, který se tam drží někde v oblasti stehna. Podíváme se, jak se to celé stalo. No, takový fotbalový koňárek, ale znovu podotýkám, nebylo to nic úmyslného. Ovčačík, no, z tohoto pohledu si už tak jistý nejsem. Tady Skuhravý vypálil a podívejte se, tam byla vidět jasná snaha trefit kolenem stehno pardubického obránce.